Zdravím lidi. Natočíme to podruhý, protože tady ten ušák. Ale no tak. Tady se nachází jako takový nějaký jako takový strom. Jakože jako jo, víte co myslím? No, máme za sebou už nějakou cestu, že jo? Víte co myslím? Zabíhat a vůbec to nejde. No, víte co myslí, že jo? Ne. No to taky sebe. Nemůžu. Záběru. Otoč to. Pojďme to dát. Aj, parád, nikdy. Teďka tady bude kopat dolů, pak zase nahoru, pak pořád dokola, to tak bude. Bude sranda. Počkej, ještě výhled to moc není. Nějaký dobrobyselný chlápek nám dal cestou trošku vína. No trošku víc, myslím. Tak maličko trošku. Jo, trošku. Víte co myslím? Kolik jich bylo, 5? 10. Taky pěkně volíš třeba, nebo co to je? Trošku suší víno, no. Trošku víc. Tak maličko. A pěkně hnusný. Už se blížím jako restaurace. Ten internet asi nemá, takže nám to aspoň neslyší. Jo, dobře. Hrajeme tady to pěknou písničku. Hraj si to. No, to je takový jako divný město. To moc nejde. Tuhle cestu už jdem, trošku, no. Tak maličko vypadá tak nekonečný. No co, to jsou moje nožičky. A tam to vedle jsou moje nožičky. Tady se vždycky prodává pití. Já bych si to, protože není otevřený, je zima. Bude to až v létě. No, za to koukám, může navštívit. Může navštívit taky pilovice. Ale tam nech něco. Dobře, jak paní poroučí. Nachází se tu víc než 1 000 000 sloupků. Ano, nahoru je teďka docela dobré počasí, minus 10 stupňů. To je sranda. Co nevím zrovna, co to je. No, že by vinohrady. No to vím, ale nevím, jestli zrovna nějaká ta odrůda. Tady se bude kupovat létě pití, už se na to těším. Co? Ne? Zase. To už jsem začínala. Já ti chci natočit. Já bych taky rád natočil tebe, nechci být jediný na záběru. Při to vem. Vypni to, ne? Vyskaj, to vůbec. Tady ho máte, Pavlínku. Ne, vůbec nevypadá jako blbec. Ne, vůbec. Ano, nějaký takový divný jako místo, no. Jaká pumpa divná tady je. Ne, vůbec není prostě bečka. To je zákaz klapky pod pokutou 10 000. Co to zakradeno? Já nevím, možná nenatáčí mě pořád. Tady je jakýsi. Co to je? Krom. Právě z dolů, pak zase nahoru. Jak je to ještě daleko? Tak ty 10 To je km. prostě takový... Tady nic nejde vidět. Tady za chvilku pojede auto, aspoň ho natočíme. Ano, na dělatí nějaký divný skáče. Jak jsou tady moc hezky lidi. Říkám, jojďte sem v létě! Bude sranda. Co tady? Doufám, že si nemyslí, že něco děláme. Doufám, že ne. Slibujeme jsme, že se to, jak se tomu říká? Turisty. Ano. No, co se na to koukali, tak aspoň tak. To je prostě krásný výhled, no ještě ne, tady jsou jakýsi. Tady jsou další stromy, tady je další strom. Tady je další. To je prostě něco. Další vinohrady a další. A další, je to hrozně nuda. Jo. To není vidět. Kapičko se neznají. No, je to asi ne. Až uvidíte ten výhled, to je něco prostě. To je prostě jako dobrý To horek. tady nemá nikdo. No samo. Počkej, teďka půjdeme doleva a tam budou další kopce, že? Jasně, víte co myslím. Tam bude další, jo? Taky červeňučký autíčko tady. Je. Nějaká buzeranská škoda. Jo, budu zpívat. Zpívá. Však blbě zní. Já taky. Cestou. Počkej, tady možná už bude nějaký výlet. Já jsem... Nic nebude ještě. Rod. Teprve je to 6 minut, to je nekdy. Jaký teprve? Normálně video bývá aspoň půl hodiny. A já chtěla točit cestu až na hradiště. Nebo já to pak upravím. My tam slyšet asi nebudeme, ještě nevím, možná ten začátek je mám. Pustím tomu písničku, zrychlím to a bude to hustý. A vyjde z toho jen 5 minut určitě. Dobře, když je to tak, To je červený autíčko. hudí. Já miluji natáčení, no. Všiml jsem si. A to tvoje.
Hráty. No, ty. Tady ještě taky ne. Nosný auto. Ach jo, o čem si budeme povídat? Já nevím už. Nebylo tady předtím nějaký auto? Takže tam ale stálo nějaký. Ale já musela. To jsi viděla nějaký lidi? Ale jo. Nic moc. To taky nepůjde vidět určitě. Chvíli zapadáko. Svej! Víš, takže tak vlastně není o čem mluvit na takovém místě. No, taky bychom mohli vyhali, ale toto je hrozně kopeček. Tak hrozně kopeček, jo? Já jsem mu ta hlava. Je to... Nějak tmavo tady je. Proč? Ještě máš mě ten foťák, to už všechno úplně přesně. Počkej, kde jsme teď? Až vidím ten výlet, tak nevím. Existuje vůbec ta kaplička ještě? Ano, je mi to v prdeli, jo. Já už tě vidím, o tom jsou lidi. Doufám, že půjdou pryč. Nebo ještě máme tu cestu. To jakýsi flek prostě. A třeba to si běhne zpátky. Kama? Doma. Jak tady? Doma. Tady má ne. Ano. Ne, ty kapličky až. Mám prostě k Ale třeba tomu. půjde zpátky. Jako tady nic už nevede. Vede, tam to vede do Bělovic. Od tady má, jo. A teď to jde kama. Teď to zabočuji doleva a tam je silnice. Pojď se podívat sem, to je na kraj. A chci podívat, No. A co? Vidíš? Kde je ta silnice? Tady asi. Aha. Fajn. To je silnic. Jo. To potrvá celý den. Ty jsi umanul až ke kapličce. Taky já umanul, to je normální vycházka, akorát to si strašně libová. Musím za dlouho, ještě mám těch chtěl. Normálně bychom měli běhat, teď jenom se To běhejme, akorát Jo, potom vínu, už mě to leze do noh. Já si, že tento straný mobil to prostě vidět nebude. Jde auta. Jo, potom se auto uhní. Ale nádherný. Uhní, ne? To prostě nikom nejede nebo co? No, co jsem. Tady je kaluž, můžeš se vykoupat. Tak dobře. Prostě to potom zrychlím, jestli to budu moc tu dělat, nevím, jestli to umím. Jo, to bude strany. Písničku. A já končím. Jo, končíš. Jo, dobře. Ahoj.